Tradiční vánoční koncert smíšeného pěveckého sboru Josef Bohuslav Förster Přelouč se uskutečnil 18. prosince v sále Přeloučské občanské záložny. Sbor, který v letošním roce oslavuje již 90 let od svého založení, zde předvedl lidové písně v aranži Stanislava Polanského, skladby Josefa Bohuslava Förstra, Oldřicha Halmy, Johanna Sebastiana Bacha, Charlese Gounoda nebo Zdeňka Lukáše. Závěr koncertu patřil cyklu vánočních koled pod názvem Vyšla hvězda jasná. Současným dirigentem je Pavel Vacek, absolvent Pardubické konzervatoře, který vede tento sbor od roku 2007. Sbor má v současné době 20 členů, rozdělených do 4 hlasů. V repertoáru se nacházejí lidové písně ve vícehlasých úpravách, chrámová hudba našich i světových skladatelů a průběžně jsou přidávány nové skladby našich i zahraničních hudebních skladatelů. Kromě již jmenovaných to jsou Bedřich Smetana, Antonín Dvořák, Giovanni Pierluigi da Palestrini a mnoho dalších. A jak se koncert líbil bývalým členům? No bylo to krásný, je tam plno mladých děvčat s krásnými hlasy a vyvedlo se to moc. Jen tak dál, konečně má Přelouč zase sbor.